Ahoj, zdraví vás Power.cz z MB2, vítejte u pokračování tutoriálu letových procedur u letadlové lodě. Dnes budeme přistávat a ukážem si Mist Approach proceduru. A je to pokračování z předchozího videa, kdy jsme se dostali po odletu na holding ve výšce 4000 stop, takže pokud jste to video neviděli, podívejte se na něj v rychlosti, ale zopakuju. Rychle na TagView, odlet, připojení do holdingu a holdování. Hezky to vypadá, že? Tak, nyní v podstatě čekáme, kdy dostaneme pokyn Charlie. Charlie pro nás znamená sestoupit z holdingu ve třetí zatáčce a máme povoleno na přistání, kdy větším obloukem, tady ještě to podrobně, od třetí zatáčky budeme sklesat do 12 000 feetů a od nějaké 7. mile z toho klesání začneme točit takovou 30 stupňovou zatáčku, kdy už i zrychlíme na našich 350 uzlů. Pokud s námi poletí wingmani, budou v echelonu doprava a proto ten oblouk by měl být větší, aby ten náklon byl pro ně snesitelný v té zatáčce. Na třetí mile zahlásíme Airbusovi initial. Budeme mít 800 feetů na radarovém výškoměru. Budeme mít vysunutý hák. A poletíme k lodi tak, abychom ji měli po levé straně a zase z ní viděli z kabiny, ale ne až tak moc daleko po levé straně, protože to by nám zase ovlivnilo break. A z breaku podle zkušenosti pilota jednička může točit hned 3 vteřiny po tom, co minula přijít. Případně pokud se na to necítíte, můžete až třeba po jedné míli, po míli a půl, ale čísla po vás budou točit po 17 sekundách, ne po 15, po 17 sekundách. Tak, abychom mohli přistát na letadlovou loď, musíme mít celkovou hmotnost nižší než 34 000 liber a nesmíme mít 6500 paliva, což většinou vychází, že už budete mít pod těch 34 tisíc. Zkontrolujte si, že máte hook bypass na carrier, anti-skid off, nastavený altimeter, který jsme dostali před vstupem na holding. A že wingmani jsou v pravém echelonu. Takže forward niner Charlie dostáváme pokyn přistání na letadlové lodi, takže nebudeme sestupovat z holdingu do nižší hladiny, ale rovnou z té třetí zatáčky provedeme změnu kurzu o 30 stupňů, než je směr BRC od downwindu. Dneska máme BRC, což je Base Recovery Course, směr lodě 360, až downwind tedy bude 180. A z toho dám windu 1.8.0 30 stupňů doprava. To je náš, tady ta zatáčka, tady to vidíme 210 relative to VRC. Takže na tomto kurzu vypínám autopilota, sklesávám a zahlásím 419er commencing. A od 5 mil, které máme teď, jsme byli přesně na holdingu, tak přičteme S, budeme hlídat 7 mil. Radarový výškoměr. Nastavíme si hodnotu, mám 500 stop. Aby nám upozornilo, bude se to hodit, až budeme
přistávat. Srovnám 1200 feetů. Obrazovky nalevo DDI, napravo můžete mít nastaveno co chcete, ale aspoň nalevo v případě, že by vám odešel head-up, abyste měli head-up na obrazovce. Kdybyste ještě měli hodně paliva, můžete ho pustit fuel dumpem. Měl bys to zastavit někde nad hranici 2000 liber. Teď se nemůžu vzpomenout, v kolika librách se to vypne. Tak, abych mohl nalitnout přesně na ten kurz BRC, nastavím si kurz na Takan, nastavený Takan 12x v našem případě, v mé misi. Kurz 360 magnetický bych nalítl přesně do osy 13 mil, můžu točit. Pomůžu si autopilotem. Tak a tady, jak jsme se ve čtvrtém videu naučili, tečka nám ukazuje odchylku 4 stupně, 8 stupňů, šipečka, směr osy a je to de facto dřevno, HSIčka, takže na 90 stupní, což by mělo být teď, by se měla ideálně začít hýbat. To by nám i značilo, že se blížíme k ose a všem naskočí. Jsem zvolnil ten oblouk, opravdu 13. maile je hodně daleko, tak nyní. Loď máme vprostřed, takže vypne se autopilot. Vysuneme hák a sklesáme do 800 feetů a budeme si hlídat initial, takže 3 míle od lodě. Takže výška 800, 350 a 3 míle. Směr větru, jdeme na přistání, tak směr větru je přesně podél carrier boxu. Takže mělo by foukat přesně do směru našeho přistání. A přes palubu by měl mít vítr hodnotu 27 uzlů. Tedy součet rychlosti lodě a větru přes palubu aspoň 27 uzlů. Dneska nám loď pluje 22, vítr má nějakých asi 6 uzlů. Tak, 419er, initial. 3 míle od lodě. Nacházíme se zde. Tak, já budu točit na nějaké asi půl mile od lodi, tak abych se stačil vyrovnat, abych to při tomto videu příliš nepokazil. A udělám break. Kdy? Levá zatáčka si v náklonu kolem 80. Budu sklesávat na 600 feetů a budu odbrzdívat z těch 350 uzlů
na přistávací rychlost, kterou mi ukáže tady ten indexer a potom i e-bracket na HDAPu. Budu mít vysunutý. Během, jakmile sklesnu pod 250 uzlů, tak vysunu podvozek a klapky dám naplno. Jakmile mi rychlost klesne kolem nějakých 170-160 uzlů, začnu pomalu přidávat plyn a začnu i trimovat. Takže zapnu i diagram s trimem. Toto je teď ta nejtěžší část. Nepokazit tady nic z toho, protože není to náročné ani tak na komunikaci, na navigaci, ale na zvládnutí letadla. Důležité také je, že pokud jste přesně dát takto u lodě, jednak si můžete odkontrolovat palubu a jednak vaše čísla, které půjdou taky do breaku, musí být ve formaci parade, což znamená, že by trysku toho před sebou měli vidět kolmo a náběžnou hranu křídla by měli mít takto v ose. A musí být v podstatě tak blízko, jak jen to jde, protože pokud budou dál od lodě, od vás, budou i dál od lodě a ten okruh pro ně bude, ta zatáčka jim nebude vycházet tak přesně, jak mají třeba naučeno. Že vy si musíte dostat do této vzdálenosti 1-3 míle nebo až 1-3 míle nebo míň 1 až 1. Pokud to tak nebude, budete příliš blízko, nebo wingmani budou příliš blízko, nebude jim vycházet zatáčka na groove. No, baseová zatáčka. Takže pomůžu si i vzdušnou brzdou, protože potřebuji tu rychlost snížit 350 na 250 a potom ještě míň. A budu přitahovat tak, abych Gčka měl ve velikosti dělené hodnotou, měl tady ve velikosti takové, že to bude pro nás hodnota i té rychlosti. Takže přitáhnu tak z 350, abych přitahoval na Gčkách 3,5G. Když budu mít 300 uzlů, tak 3,0G. A jelikož si pomůžu vzdušnou brzdou, tak to přesně tak to nemusím dodržet. Ale když nebudete používat vzdušnou brzdu, je dobré takhle silně přitahovat, protože když to tak neuděláte, dostanete se dál, třeba až 1,5 míle od lodě a to vám zase nebude vycházet ta poslední zatáčka. Takže nic nehlásím. Proveru break. Z ty Gčka, mně se to téměř shoduje, mám pozitivní klesání, ale de facto ani ne jeden stupeň, protože se potřebuji dostat do těch 600 feetů. A taky vím, že jakmile vykopnu klapky, tak letadlo poklesne čumákem, zároveň nadskočí. To je zatím takové zvláštní chování, ale připravím se na to, abych vysunul klapky a podvozek naplno. Takže mám idle, podvozek, klapky a hlídám si kurz, který musí být 180, to je náš downwind oproti BRC. Tak, začínám trimovat. A teď je ta nejtěžší část, jak vyrovnat letoun v těch 600 feetech a tak, abyste měli tenhle e-bracket společně prostřed vektoru rychlosti a měli jste indexer kolečku. Zelená znamená, že jste pomalý, červená, že jste moc rychlý. Vidíme, že máme vysoké EUA, správně bychom měli mít kolem 8,1 a to nám přesně ukáže ten e-bracket a
indexe. Vidíme, že trim, ano, se s ním otáčím, trim mám skoro tak v jedné třetině a plyn, a s plynem si budu hrát kolem 90 až 93% a budu s nimi neustále hýbat dopředu, dozadu, než si najdu takovou polohu, ve které tyto korekce přitav vzad s tím plynem budu dělat co nejméně. Takže kurz máme 180, downwind, jsem ale blízko lodě, tu zatáčku jsem dělal hodně ostrou. Takže i tu finální zatáčku budu muset přiostřit, takže mi to nevyjde, ale jakož vím, že mi to nevyjde, protože si uděláme polter nebo wave off o proceduru, že přistát budu až po druhé. Takže už teď jsem ve špatných hodnotách. Takže nyní je pro mě starost vyrovnat si rychlost a zároveň během toho koukám, v jaké jsem poloze vůči lodi, protože naše ta zatáčka na groove, baseová zatáčka, by měla začínat buď od konce paluby, nejlépe však já zatáčím tam, kde je ten poslední výtah. Takže jak budem kolmo v posledním tady výtahu, tak začínám otočit levou zatáčku, která bude mít 27 až 30 stupňový náklon a budu sklesávat podle toho, jestli jsem byl v 6 z těch výtech nebo ne, tak, abych byl o 90 stupňů doleva ve výšce. Toto je po staru 450 feetů. Ponovu to je 500 feetů. A za dalších 45 stupňů bych měl být v této výšce, případně ponovu ve 420 feetech. A jakmile budu také i v této pozici, zahlásím 419 forma Niner Ebeam. Forma Niner Ebeam a začínám točit a hraju si s plynem tak. Dobré je sklesat těch 200 až 300 fpm, případně teďka musím sklesat víc. Zároveň si hlídám buď e-bracket nebo indexer a náklon. Takže v podstatě klesání. Kolem většinou mi to vychází 1 stupeň až 1,5. Náklon, indexer a tak, abych byl v tom kurzu 90 právě v těch 500 stopách. Zároveň si i hraju. Tak, ještě si můžu zakejžovat. Tak, kurzu 90, což je teda pomůcka 180, 90, 45, tak jsem hodně vysoko. Hodně jsem se tam vykop plynem, protože ty korekce toho plynu musí být menší. A když podržíte plyn delší dobu, tak se vám motor roztočí na takový výkon, že vás to hodně vynese nahoru. Tady v podstatě všechno už mám vytrimované, takže kniplem řídím jenom náklon a stoupání a klesání jenom plynem. Když chci klesnout, uberu plyn. Když chci stoupat, zase přidám plyn. Tak pomalu se můžu i takhle koukat, jak jsem vůči k tomu carrier boxu nasměrovaný. Carrier box je ta naše přistávací dráha. Tak, nyní jsme 3/4 mile od lodě a vidíte, že ta počáteční zatáčka, jelikož jsem byl blízko lodě, tak jsem teď příliš vpravo. Stále si hraju s plynem, snažím se to stále vyrovnat.
Tak nyní jsme v pozici, kdy pokud vidíme ball, což je tenhle ten žlutý indikátor na iFlossu, tak bychom zahlásili 419er ball palivo 3.8. A v tento moment se řídíme pokyny LSO, který je tady. A naše starost je vyrovnat se s carrier boxem, hlídat si rychlost a už jen budeme dívat se na ten iFloss. Ten iFloss co nám představuje? Datum lights, ty boční zelená světla, nám ukazují ideální klesání. A aktuálně pro nás je tady ten ball. Je tady ten oranžový, se zvedá nahoru a dolů podle toho, jestli jsme pod light sloupem nebo nad. Cut lights, to je takové potvrzení, když se nepoužívá rádio, tím se řekne, že jsme na ballu od LSO, a wave off, přerušit přistávací proceduru, přerušit přistání, červená světla. Tyhle ty dvě nám zatím nefungují. Wave off a cut light v DCSku nejde. A naše ideální klesání by mělo být na 3 stupních, kolem 700 až 800 fpm. Takže ještě můžeme i v podstatě prokouknout i semka, jak si hlídáme v podstatě lineup, indexer, iFlows a fpmka. Tak. Teď se to přistání budu snažit pokazit. Když byste se dostali pod... Takhle ještě ukážu, jak ten ball reaguje na to. Jak v podstatě to reaguje na pozici kamery. Když byste se dostali pod glide slope, neviděli byste ball, a byli byste na 3/4 míly od lodě, tak zahlásíte Clara. 419er Clara. A LSO vám dá pokyn, co dělat, abyste se buď srovnali, přidali rychlost, zvedli stroj. Ale nyní se dostávám hodně pod. A mám i nízkou rychlost, takže by mi řekl i power. Jakmile jsem teď hodně přidal, zase jsem stoupl a v podstatě to přistání je pokažené. Dostal bych wave off, bolter a musíme opakovat přistání. Co tedy teď? Pokud to takto pokazíte, případně nezachytíte leno, je dobré dát hned military power, případně plný plyn. Proletět palubou nebo nad palubou. Wave off můžete dostat i druhým způsobem, že byste měli projítnout vpravo kolem lodě. Ale většinou dostanete přes carrier box. Tak, jsem to tady vypnul. Tady, co nyní dělat, když se vám nepovedlo přistání? Na to slouží tenhle ten obrazec, ale je to jednoduché. Po průletu nad carrier boxem, nad přistávací drahou, stočíte zpět na kurz BRC, necháte klapky, podvozek, hák dole a začnete nabírat pomalu rychlost na zase podle indexeru a začnete stoupat do 600 feetů. Jakmile se tak vyrovnáte i s kurzem BRC, vyrovnáte rychlost, výšku, zase podle komunikace, případně podle intervalu, začneme točit 30 stupňovou zatáčku doleva a světadivce ona vás zpět vynese do míle 1,1 až 1,3 míle, zase od lodě na downwind.
a zase přistání se zopakuje. Takže, mou prací teďko kurz 360. Tak, jelikož mám extra velký trim, tak ho zase musím potlačit. Vyrovnám se do 600 feetů a srovnám rychlost. Jakmile to takhle budete mít, tak teprve můžete začít dělat levou zatáčku. Takže s tím plynem si neustále tak nějak hrají dopředu dozadu, až vychytám. Správnou pozici. Natrimuju nahoru, abych dostal e-bracket na střed. Tak a nyní si hraju jenom s plynem, chci stoupat, teď si přidám plyn, zase ho uberu a stoupám. O něco míň uberu a zase přidám. A teď mám vyrovnaný let. Approach speed, kurz 360 BRC, 600 feetů, můžu točit levou. Když děláte zatáčku, je dobré zase o něco přidat. Takže ztratí ti něco v tlaku v křídlech, jelikož nejsou horizontálně. Ale je to i takový dobrý trénink, jak si hlídat stoupání, klesání jen pomocí plynu. Tak trochu vystoupem tak, že nastavím větší plyn, pohybuju se kolem plynu, když kouknete po DDI, levý DDI display, tak jsem kolem teď 94, jakož nemám čistou konfiguraci stroje, tak odpor sparrowů mě brzdí. Tak pokud jsem všechno dělal takhle dobře, tak mám vysunutý, což i indikuje, že mi nebliká indexer, protože mám nastavený hook bypass na carrier, tak se dostanu do pozice e-beam, 1,3 míle, 1,2, jsem přesně tam, kde bych měl být. Takže teď už jdem na ostro. For one niner e-beam. Náklon 27 až 30, klesání 1 stupeň. Hlídám si jenom indexer, jenom náklon a případně výšku. A nic jiného nekoukám. Na toto, případně jenom na toto můžu koukat, kouknu sem. Budu hlídat, abych se v 90 stupních dostal do 500 feetů. 90, 500 feetů, to vypadá dobře. Upozorňuje nás i radarový výškoměr. Kouknu na loď. Všecko mám vytrimované, že teď můžu pustit ruku z kniplu. Stupňů 420, ale vypadá moc hezky. Příliš přidal plyn, lining up. Větší náklon, musím víc přidat plyn. Tak přece jenom nevidím, ale ball, což je zvláštní, protože všechno, co se týče výšky, všechno jsme měli v normě, ale pravděpodobně jsem začal točit na beamu příliš pozdě. Takže
co teďka zahlásím, 49er Clara. Pomůžu si, že si vektor rychlosti dám někam sem. Ale budu dodržovat to, abych sledoval i ball. Je 419er ball 2.5. A teď se koukám jenom na ball. Snažím se dostat to žluté světýlko doprostřed z datum lights. Neřeším, kde jsem vůči palubě, jenom rovně lining up. Tak přidám plyn, dosedl jsem plyn na max, v případě, že bych zase nezachytil. Zachytil jsem, stahuju. Čekám na pokyn, až budu moc zvednout hák. Takže všechno se dodrželo, až na ta zatáčka na beamu, ale přesto, že to nevypadalo, tak to, že jsem se díval na ten iFlows, měl jsem ho přesně plus minus prostřed. Zase ty odchylky, když je ten ball o něco níž, má to vliv i na sestup, se podle toho dá taky řídit. Je to zase příliš komplikované, asi bych vás tím tady nechtěl nějak zaučovat. Každopádně třetí lano je perfektní lano, i druhé lano je dobré, čtyřka je jednička. Jsou už kritičtější, nejhorší je, když přistanete před lany, takže se snažte se dívat na ten ball, abyste, který vás navede přesně na to třetí lano. Takže pokyn máš zál, zvednou hák, klapky auto a okamžitě opustit carrier box. Když máme výzbroj s hlavicemi, zvedá se křídla až po projetí té čerchované červené čáry. Tak, křídla pojď. Takže to by byla procedura case 1 z prvního videa odlet, přílet na holding, v druhém videu samotné přistání i missed approach. Dokument pro naše účely, pro výcvik MB2 a Top Gun bude hotový, až všechno zkompletuji, případně si mi někdo s tím pomůže od nás, tak budu taky rád. Co se týče frazeologie, ta se tam ještě bude doplňovat, ale nechci to udělat zase tak těžké, když té frazeologie nic moc nebylo. V podstatě pro nás je Charlie, initial, e-beam a zavolat ball. Z holdingu na třetí zatáčce Charlie zahlásit commencing, že provádíme sklesa 1200 feetů. Na 13. mile je opravdu hodně. Němčinu vycházelo to točit na 10., ale podle mapky bylo plus 7. 800 feetů, hák, 3 míle od lodi, initial, provést overhead, wingmani. 17 vteřinách točím takovou zatáčku, abych se odbrzdil pod 250 uzlů, vysunu klapky pod vozek, vyrovnám rychlost s indexerem, výška 600 feetů, e-beam, 4.1 e-beam, začínám točit, dodržuju parametry 180, 90, 45,
zachytím ball, zahlásím for one niner ball, počet paliva. A přistávám bolter, bolter wave off, natočím se ve směru BRC, vyrovnám let 600 feet, ustálím rychlost, na plnou konfiguraci točím 30 stupňovou zatáčku, to mě dostane už do správné polohy 1,1 až 1,3 míle od lodě na beamu. No, to se to prokoučilo. Kdybych točil v tenhle moment, těsně před koncí paluby, tak ten ball bych zachytil. Takže i když jsem dodržel všechny ty zatáčky 500 feetů na 90, 45 feetů, 420 feetů na 45 stupních. Tak mi to přistání bylo ještě o to přesnější. Takže já doufám, že toto vám jako nápověda v češtině pomůže, abyste se zlepšili v této proceduře. Ostatní procedury case 2 právě kombinuje toto přistání, case 3 je už přímé přiblížení. Pokud vám nejdou tyto zatáčky, trénujte si je jednotlivě. Přecházejte, natrénujte si tuhle tu první breakovou zatáčku několikrát. No, naučte se vyvážit to letadlo. Leďte si klidně třeba 5-10 minut s ustálenou rychlostí na plnou konfiguraci. Naučte se ovládat ten stroj plynem. Naučte se postupně poslední zatáčku. Až to všechno budete umět, můžete to nakombinovat. Nebo jako já se to učte prostě rovnou, nečekejte na žádnou míli, prostě točte 3 hned vteřiny 3 za palubou. A to přistání se učit vyloženě tak, jak má, už hned od začátku, neprotahovat si ten downwind. Tím, že dodržíte všechno, jak bylo tady, i ten e-beam, který se mi teď nepovedl, tak myslím, že to pro vás bude i jednodušší, protože hned uvidíte, jak jste vůči lodi, jak jste nasměrovaní vůči carrier boxu. Pokud by se letělo dál, budete hodně nízko, nevíte, jestli jste moc vlevo nebo vpravo, udělám vám tu paseku. Já jsem se to učil radši hned tak, jak to prostě vypadá. A naučil jsem se to tím pádem docela, jak řekl, rychle. Tak jo, popřeju hodně šťastných přistání na třetí lano, ale i na jakékoliv lano. A budeme pokračovat dalšími videi. Ahoj!